Pozdrav si umí vymyslet každý, takže toto přeskočíme a přijdeme rovnou na to. Já jsem Neje a mám tady hosta Lerixe a budeme točit drifty z hry z GTA 4. Máme tady nějaký mod, nevím jaký to je, nějaký drift mod, upravuje to přenávat z povrchu, takže ty auta jezdí trošičku více zběsilej. No, zkusíme to. Ty se ještě nepozdravil. Čus. No, už si řekneš ten svůj pozdrav. No, už to trošku jezdí. Už to trošku laguje spíš. Už to asi laguje. Já nevím co s tím. To už je druhý pokus, trošku. No, nebudu to svádět na lagy. To taky dělá každý. Já se snažím být trošku originálnější. Inženýr, no. Trošku byl krásný, když to takhle hezky přetočil. No já vím, no, tak ono to taky nejde, jo. Nemám volant, jezdím na šipkách. VSD šipky, jde to samé. Ups. No tak co, potřebuji nějakou akci, to stejně neníde. No, chtěl jsem dělat s tobou ještě rozhovor Lerixy, ale nevím ještě o čem se budeme povídat. Tak to bude pěkný rozhovor. Třeba teďka máš plánu točit? Teďka nic. No, já myslím, že máš něco v plánu, nějaký rozjetý série z Minecraftu, nebo ty si točíš ještě jiné hry? No tak, čarovný Minecraft, tam asi budu pokračovat. O tom jsem už slyšel, viděl jsem nějaké videa. Smyslný. No tak já můžu mluvit klidně lidově, jako o tom mi nějak moc nejde. No tak čarovný Minecraft a možná, jestli mi to zaladí, že tam mají tak single player Minecraft a jinak nic nemám. Možná GTAčko, jestli to příště bude bez lagů. A jinak nějaké lolko, to máš speciální kanál, jo? Na to budu mít, no na to už mám, ale zatím to točit jako, že můžu, ale vždycky tak mi v půlce hry dojde místo na disku a čau. No, takže musíš trošku zvýšit místo na disku, to teďka řešíme spolu, že? Aha, a nějak neřešíme. Jsou tam furt nějaké technické problémy, takže ještě na to se budu muset podívat. No, ale to máme trošku už rozšlehaný, nějak se mi nedaří řídit. První kolo už máš takový, jakože lehce nahlý. Oni jsou všechny nějaký nahlý už, když se na ně podíváme. Máme světlo. No, hezky. Jo. Ta čelna je vlastně nějak hodně snížená, jo? Takhle se ty auta ve skutečnosti nechovají, to asi všichni víme. Ale zase hezky to čoudí, jo, ty pneumatiky, to se musí nechat. To zase neumí každý. Tak driftovat si v parku. No, to běžně, že jo, v těch amerických filmech to vidíš každou chvíli. Že tohle není americký film? Ne, tohle to je český let's play, přesně tak. Jo, to je český. No, tak to nemůže se takhle říct. Za chvilku budeme mířit na světovou scénu, že? Vtím samozřejmě. A červená, jedeme. Tak to Vovku musím natáčet. Vovku budeme ještě natáčet spolu, no to bychom mohli, ale to nevím, jestli sem zrovna patří. No, patří to do tvý budoucnosti? Do mý budoucnosti, co všechno budu točit. Takže momentálně točíme to GTAčko. To nevím, jestli v tom budu pokračovat, protože to je... No. Už ti jde? No, to musí posoudit každý, jak mi to jde, že jo? Ale asi všichni víme, jak mi to jde hezky. No, vždycky bych tam dojel, kam potřebuju, ale potřeboval bych nový auto. No. No jinak bych prostě mohl točit příště nějaký něco World of Warcraft, v případě Minecraft, anebo nějaký offlineovky. To se ještě rozhodnu, který jsou nějaký strategie, simulátory. A nebo nějakou bych mohl streamovat už, že? Nějaký FPS, třeba, nevím. To už je jedno. To se ještě rozmyslím, co přesně. Tebe jsem neboural, že ne? Ne, ty boji takhle bůrají, hodí už sami ty jistou přelnost. To jsou teda šikovní lidi. Takže nejsem jediný, kdo jezdí jak blbě. Jen PCčka. To jsem rád. Jsem blbě jak jen PCčka. Mám zelenou. A tady už to tak krásný drift tam udělal.
No kde? No tady. Teď driftu. No tady takhle. No a nepoužij jako... Co, ručku? Ručku, to vůbec. A proč ne? No protože to se přetočíš, teď to vidíš. Já se že? teď jsem ji nepoužil. No a tak teď si nezatáčel. To zatočilo samo. No. Protože když máš ty kola křivý, tak to se nedivím, že ti zatáčí samo. Dobře, pokusím se trošku rovně, jo, ale teď neslibuju. No, tak nic, no. Ups! Kapota ulítla. A dveře mám ještě. Aspoň se to bude líp chladit ten motor. Hlavně to moc jako vyloženě už nerozsekej jako no. Co nerozsekej? No protože když tohle to rozsekáš, tak je pak malá pravděpodobnost, že najdeš další, který ti bude takhle driftovat. Ale tak můžu aspoň ukázat, co ten motor umí, že jo? No to umí tohle, no. No ne, na každý auto působí jinak. Přece nebudu jezdit furt jedně, třeba na limuzínu, jak to působí. No tak to sám nevím, ale vím, jak to působí na Dodge a to si zajezdíš tak na 50 vteřin. No tak to jezdíš jak čuně. No, jak by se jezdil ty s Dodge. No tak to bych ti rád ukázal, policajti jsou mi fatál. Já jim zkusím ujet. No tak, nic. Tak dobře, zkusím se jim nějak odpohočit. No, s takovouhle krabičkou na kolečkách bych se nedovoloval na to, co dělalo. No ve skutečnosti bych s takovouhle krabičkou na kolečkách ani nevěl po polní cestě, ale... Ten protože už takhle... Protože si tu krabičku na kolečkách z toho udělal. Přesně tak. To jsem chtěl říct. No to dřív bylo normálně to. Bylo. Není to i snížená fyzika. To připadá, že to úplně nějak lítají. No lítaj, no, ale to protože oni jsou jako tvoje fyzika, nebo prostě celkově fyzika není, ale... No tak to je docela škoda, to nevím, jestli je vyplý, nebo jestli to už programátoři hry takhle udělali blbě. No jako docela to pěkný, když to dělá nejde. No je hezký, že to odletí, jo, ale když jsi trošku skutečný, tak auto do něho jenom ťukneš a musíte převrátit na střechu, jo. No to jo, ale pak zase třeba v ostatních hrách, když jedeš prostě rychle a napálíš to do něj, tak sotva se pohne. No jo, A no. mafii třeba. A Mafie, to jsem taky chtěl natáčet, to by taky nemuseli špatný, ale to už to má spousta let's playerů. Ani ne. Dvojku právě, že má dost, ne? Celkově jako mafie jako je sice rozšířená, ale ne extrémně. No více třeba Skyrim. To oproti třeba takovému Minecraftu. No jo, tak na Minecraftu se dá točit hodně, že jo? Přece se dá točit na takový mochy, jen točíš příběh nebo volou hru a je to o ničem. To game. To gameplay, no ale to se hodí třeba, když ta hra vyjde, že jo? Tak to se na to koukne dost lidí. A když už... Nebo v té hře si něco neví. No jo, že ty vymýšleli tu na 2 letech starý hře, že jo? Já vymyslel, že na starší. No jo, tak to by si musel se na nějaký mody a... Bez modu. Je bez modu, co by vymýšlel na starý hře bez modu. To dobrý je. A jo, Který vlastně. nepokračuje. Ty máš na svém kanálu 4 videa z Top Gearu. 4 videa z Za Top rok. Gearu. To bych tě to, proč to nepokračuješ? Protože nemám mapy. Ty nemáš mafii. A to je problém, takový si obstarát. Docela jo. Že potřebuji šikovnýho panáčka, který mi obstará. Dobře, nenápadná narážka na mě. Nevadí. A tam si vezme nové auto, tohle už krapet chodí. No tak ten to zrovna vůbec nepůsobí. Vůbec ne. Ne, to jezdí úplně normálně. Ale No. tak aspoň můžeš ukázat, jak jezdí normálně auto. Tak aspoň ukážeme, že i na jiné auto to třeba nepůsobí. Vypůjčíme si samozřejmě. To vrátím. No, nevím, jestli bude tady na tom místě. No, ku podivu. Normální. A já stejně jezdím jako čmu. Tak mi ukaž nějaké auto, na které to působí, jak ten jezdím normálně, jen tak. No, tak zrovna tady žádný, ale zkusit tam dozadu, na tu dálnici. No já původně plánoval, že tohle to bude rozhovor s tebou a že tohle to bude jako jenom doplněk, aby se diváci nenudili, jo. A tady teďka jenom jezdím, ty mlčíš. A já nevím, co říkat. Ten rozhovor je o otázkách a mých odpovědích, ty to rozhovor jsem. Co nemáš otázky? Já se tě nechci ptát na osobní věci zase, jo. Tak ty víš? Úplně. No, No já vím, ale třeba tvoji diváci neví, že jo. No, ani Fanoušci, vědět nebudou. odběratelé. No. jsou věci, které nechci, aby věděl. Ale tak já nemyslím úplně ty soukromí, úplně ty nejžhavější, jo.
to po tobě nechci. Ty ani nevíš. Tak jsem se na tvoji tvorbu, ty jsi to tak odflák. Tak odflák, tak jsem řekl, co budu točit. Ale na tohle to působí, ty jsi viděl, jak bych chtěl. Na tohle, no. Na to minulý, co už ti ujelo. Tak nic. Neplánuješ třeba točit něco z Minecraftu taketovýho? Ne. Hele, potoč to. Tadyhle klidně. Nebo na tohle to působí na drifty. Co za to bylo? Jo, teďka jako seš před ním teďka. To je na něj koukám. No, nebo ten Dodge, no. Tam to působí úplně jinak. No, tak budeme jezdit, uvidíme, ukážeme no, myslím, že ne, tak. Tu ten to teda není. Jo, tak to bude tenhle. A jestli ne, možná to stejně. No, driftuje to tak i tak, ale teď tu máme policii, strážce zákona. Někdy jsou šikovní, ale teď se mi zrovna nehodí. Sakra, trapet nevyšlo. No, ups, neviditelná stěna? No. Vývojáři se asi dali velkou práci. Bubeře, nevím, textura chybná, co já vím. Což já to zase za chvilku ukončím. Aby to nebylo moc dlouhé video. Přece jen spousta lidí má něco jiného na práci než koukat, tak tady bourám do stěny. To tady zaparkuju, myslím, že normálně v příběhu tady je nějaká přítelkyně, jak to zaparkujeme před barákem. Co tu teďka není. Video tohle, ale nemáš ještě odhad let's playerský. Nemám odhad, no nemám. 15 minut už. No to bohatě stačí na rozhovor. Bohatě stačí. No ale tohle už spíš rozhovor není, to je spíš taková jakože záznam z hraní. Záznam z hraní s rozhovorem, aby to bylo zajímavý. Chápeš? Trochu akce. No tam ty akce teda bylo. No dobře no. Jedna hodnička s policajtama, 300 bouraček. Tak já ti děkuju, Lorixi, za první rozhovor, doufám, že nebyl i poslední a s vámi zase někdy. Ano.